Ahoj, jsem Maki a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čus. Venda tam pochoduje. Máme úvodní scénu, kdy bude nás pravděpodobně nahánět tady ten nějaký robot, nevím. A mně se líbí tahle ta scénka, jak tady se schováváme. A tady chodí někdo. Tady jsem někoho viděla. My se rovnou do toho vrhneme, dáme si easy. A ahoj, Radikale. A Radikal. Už to teďka vypadá, že to je dost propracovaný, nech sbíráme tady nějaký jakoby šroubky, což je cool, když teď mě, jak jsem kouká tímhle tím směrem a jsou tady švábové, fuj, tak to je nechutný. To je nechuťárna, no. Dobrý, ale jako texturově, tak nebo propracovaný to jako je. Ziplina, jedu, čau. A očividně tady budeme se muset schovat, protože tam někdo chodí. Jo, roboti. To jsou ty roboti, no. Pust se! Pust se! Maki, pomoc. Já se asi musím resetnout, nebo já nevím. Dobrý. Máme tady roboty, nesmíš tam teda spadnout, zároveň si tam nademe teda pro šroubek, který chceme. A chceme jich mít víc než Venda, nebo aspoň získat všechny. Já chci všech 10, no. Já teda taky. Trošku mě mrzí, že jsme nechodili mezi nima, že jsme se nemohli jako vyhýbat jim, a ne, že oni tam jako chodili jen tak, jakože čau, já si myslím, tady. Že ono ještě to určitě na to přijde. Je, vy se toho fakt jako vůbec nesmíte dotknout. OK, tak to já si přiblížím trochu kameru, ať to mám blíž svých očí. A teďka jdeme nahoru, jsou strašně hezký moc ty šipky, ty se mi teda jako fakt líbej. Jo, jak je to ježišmarja, svítivý všechno. Jo, ale jakože to není rovná, ale že to je takový jako krkolomný. Tady očividně jsou nějaký generátory nebo něco takový. Já si myslím, že ona to je továrna na ty roboty tohle. Jo, jasný, ale teda hodně dobrá továrna bych řekla. Propracovaná, jak se vidno. Propracovaná, přesně tak, a Maki zívá, sakra. Maki už to usíná. Ne, mě to fakt jako baví, zajímá, je to fakt cool, líbí se mi to, ale nevím, proč zívám. To se prostě občas stává. Trošku mě štve, že se nevidím já na té tabulce nahoře, protože mě tam kluci jako trošku by to... Jak si Radikál tam je, viď? Jo, zastínili, přesně tak, já chodím s Radikalem tady vedle sebe, takže bohužel mám moc velkou hlavu. Jo, no. Je, tam musíte fakt skákat, jo, já prostě jsem to chtěla projít, ale bohužel... Radikale, zmenši si hlavu. Radikale, ne, máš hlavu dobrou, jo, jenom prostě tady to trošku překáží. Tady bude potřebovat jednu baterku. No, musíme to tady prý nějak nabít, aby jsme... Nebo nejde něco v tom, ne. Musíme nabít tu baterii, no a pozor, to je robot, jo, tak Ježíš, to ti nezabije. Ježiš, a jo, já jsem si toho nevšimla. Jo, jenom trochu ti ubyde, to není tak hrozný, au. Ne! Au. Jde mi to ne. Tak, tudy. Já to chci vzít. Je, už mě zabil, no ale kde vezmem tu? Jo, co musíme dostat dál? No, chápu. Já už jsem si tady sebral baterku, on říkal, že tu. Tady, místo, ty, aby napsal tady, tak je to tu, ale chápu, že prostě to, no to je jedno. Berem baterku, tady, proč jsou tady dvě, tři? Nebo no, jenom kdyby jednu? Náhodou ti došly asi? Já, no, ale tak jako to. Ha, už svítíme. Tak, a jdeme do vlaku, jdeme do vlaku. A zajímá mě, kam se dostaneme, protože to jako, nevím, kam se dostaneme. Nás tady teda vysadí a Radikál si toho všiml, škoda. škoda. No. Tady budeme muset něco mášknout. Je animace. Animace. Je. Jak mají ti srdíčka? Ježiš, a jo, to je roztomilý. Teda vlastně by to nemělo být rost. Aha, oni nás chytli. Jinak víš, co tady máš? No, kvíz. Ne, že tady máš zase to vomit tako nukleárku. Ježišmarja, 5 plus no. 12, teda 5 plus 7, the sky, modrá tam je, ježiš, Milkway, mlečná dráha, to ještě jako vím, asi oil, asi pijou, pravděpodobně, dobrý, asi jsme to zvládli. Musíš zdrhat, tak... rychle! Já zdrhat nemůžu, já jsem za nima a nemůžu jít dál. Očividně, jak nás to tady udělalo víc, tak bohužel se budu muset teda zresetnout. A dobrý, už jsou teda za mnou a už jedou, já jsem se za nima spawnula totiž, nevadí. Dobrý, zase to zvládáme, očividně vy jdete doleva, já si ní už chápu, proč jdete doleva.
Ne, nešli jsme doleva. Já vás tam viděla, kluci. Sakra. Ti to radikál řekl, viď? Ne, ale byl trošku pozadu než ty, jinak by si toho asi nevšiml. Aha, máme tady dokonce zabíjející tu, jak se to jmenuje? Pilu. Cirkulárku. Ano, správně. No, chápeme se. A dobrý, zvládla jsem to. Ty se mě jednou, dvakrát zabili, ale nevadí. Máme tady, terče, máme tady trampošky. A pod námi nějaká divná jako černá černota. Já jsem do toho bohužel před chvilkou spadl. Bylo by hustý, kdyby tam něco plavalo nebo něco takového. Opět jo. Máme něco zmáčknout. A do kanónu pak. Do kanónu, okej. Okay. Tady můžeme... nám se tady otevřeli, když jsme tu došli. Jo, tady se nám otevřeli dveře, okej. Okay. Prosím tě, jak se máš dostat nahoru? Mám to. Jak jsi tam dostala? Nijak, máme tady roboty, čus. Otoč se hezky, krásně, dobrý, v pohodě, to dá se projít i bez toho. A můžu mít pak sem nahoru, anebo tudy. Počkej, proč jsou tady dvě cesty? Jdu se podívat já tady nevím. Na schody, protože mě už to zajímá. Už to ještě mám, dobrý. Buď můžeš použít schody nebo výtah. No. Což já použiju schody, jsem použila. Nevím, já kam se dostanu. Taky. Nevím, kam se dostanu. Jako samozřejmě bylo by cool, kdyby tam něco vyležel. A pak bych teda musela skočit dolů, což jako neumřete, teda doufám, na full damage. A sakra, už se level 10, jako vážně. 11, bože, kolik to má pater? To teda nevím. A, už jsem na konci. Ale vyjdeme si to ještě. Počkej, jde se podívat sem. Bylo tam něco? No, jdu se tady podívat na level 13. Je tady nějaká robotka, ale tu jsme někde měli. To byla nějaká ta chůva nebo něco takového, pokud se nemýlím. OK. A co je tady nahoře? Tady máš. A ty tady máš bonus. Sakra, já jsem si myslela, že tam nepůjdeš. Jako logicky tam půjdu, ne? Prostě abych o něj nepřišel. Ale nechtěl jsi tam původně jít, já tě no viděla, nechtěl, jak jsi ale šel když tam. Jsem, když jsem slyšel, Maki, jak je trošičku sticha, když se tam dostala, tak jsem to rychle šel, že jo? Checkpoint. Tak teďka by mě zajímalo, co je ten výtah. Já taky nevím, no. Chceš to zkusit? Jo. No já se, nebo takhle, možná si myslím, že Radikal to zkoušel tím výtahem a on to šel ze zhora, víš? OK, ten výtah tě pak dostane až nahoru. Dobrý, no. Cool. Takže vlastně mohli jste, vlastně takhle jste mohli nezískat ten jeden, sakra, no tak to je debilita tady, jak se nemůžem procházet, že jste nemohli získat ten jeden šroubek, takže vlastně bylo fajn, že jsme si to došli, sice jo, trvalo to dlouho, ale aspoň to máme. Tady se nám to teda vysouvá a zasouvá, jak tak koukám. Jo, přesně. Ale správnou chvíli, tak to máte v cajku. A opět cirkulárka, já tam nejdu, už tam jdu. A tady si počkám a teďka jdu, teď si počkám a teďka jdu. Dobrý, máme to, krása. Maky hrabe. Mě většinou vždycky vždycky prostě něco pomáhá, když si při tom mluvím. Ale to si myslím, že jste už zjistili. Jo, já se musím teda tady obejít, okej. Okay. A jdeme směrem nahoru, ježiš, tak z toho se mi teda trošku točí hlava, jak se to točí ještě. A vlastně já se musím točit, chápeme se. A dostaneme se někam sem nahoru a tady teda budeme muset vyčkat, než se budeme moc přeskočit tady na tuhletu platformu. A opět nás to někam očividně doveze. Ne, tady musíme se vyhnout jedinému vlaku proti nám. OK, tak to není ještě tak těžký, bych řekla, ale originální, většinou to je vždycky nějaká koule, nebo tak, a tady to je teďka vlak a je to originální. Ne, ježiš. Je, ty bogu, já jsem tam taky zahla. Bože, tady se to dá projít až na tuhle tu druhou, možná tu třetí, Venda to zvládnul. Hold, čekáme až na poslední chvíli, až teďka vyskakujeme. No, je to zvládl hned i na tu další až. Já tady počkám teda v zákoutí a už jdu teda též. Checkpoint, opět tady zmáčkneme tlačítko a máme nějakou cutscénu. Ve boss fight? Boss fight, myslíš? Je, budeme muset utíkat. A nesmíme tady zapomenout šroubek, kolik jich máš? 9.
Já taky. Máme tady teda speedy run, vidíte, stále si to pamatuju, jak jsme to nazvali minule. A zároveň podle mě tady se někde bude nacházet i ten poslední šroubek, teda typovala nějak bych. Taky bych řekl, že by tady někde měl být, no. Tak očividně zatím nevidím. Ono je to dost taky nepřehledný, jak je to červený, ale jsme tady. Je. Yeah. Máme tady boss fight a týpek vylezl ze země. Ale ten robot byl hustý teda jako. A jo, celkem dost mu teda ubíráme, začíná mě zajímat, co má jako za zabíjení. Jo, tady něco bude padat. A laserík. On laseruje po nás, no. Jo, a dělá to takový prostě boom. A chápám se. Jo, tak to je dobrý. Sice nevím, musíte klikat. Už ho mám. No, mám ho. Chudinka, se mu zamotala hlava a celý se rozpad. Asi až tak dobrý nebyl. Šroubky neměl Ježiš. Určitě rozhodně zašroubovaný pořádně, utáhlý. Stop. Já jsem si zase zatancoval. Jo, tancovali jsme tam. Teďka jsem výjimečně netancovala, ale zajímavé mě, kde je ten poslední šroubek. Já ho mám. Ty ho máš? Ano. Byl tam až na konci? Ne. Mně se jenom nechtělo za ten další, no chápeme se tam zajít, no nic. A jsme na konci, samozřejmě mohli jste tady mít i teda nějaký časy, na časy to jet, což mi nepůjdem, tady si tancujem. Můžete opět začít začátek, protože tady máme nějaký teleport na... Je to portlo do nějaký další jiný minihry, ale to si můžeme zahrát až někdy v příště, takový zase nějaký jiný escape. Asi jo, a jsem taková dlouhá štíhla, což je divný. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.